zápas Sparty a loket Michala Škody směrem k Filipu Panákovi v závěru utkání s Českými Budějovicemi. Pavel Franěk dal jenom žlutou, ale co bylo důležité, tak obrovská boule, která se vytvořila na hlavě Filipa Panáka za pár vteřin. A on to vlastně dohrál, on řekl, že může pokračovat dál. Není to nebezpečný, jako měli by trenéři v těchto situacích respektovat to, co řekne ten hráč, protože může být takzvaně mimo, anebo ho prostě stáhnout ze hřiště. Ale tak asi tam jde i o to, že tam je ten doktor a ten asi musí vědět, ale tohle to jsem ještě v životě neviděl a nejsem ani schopný říct, jako jestli to je normální nebo co. No, normální to úplně není. Ale hlavně podle mě pokračoval v zápase jako riziko. Nebezpečný, no. Nebezpečný. A zase chtěli vyhrát, no. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.